I went to architectural school in the University of Cincinnati, and I began right then to think that architecture was worthless. Přes 35 let staví levné domy ze starých pneumatik, plechovek a plastových lahví. Domy energeticky soběstačné s vlastním zdrojem vody, tepla, kanalizací a téměř nulovými provozními náklady. Nemyslím si, že na světě existuje nějaký odpad, protože všechno se dá využít a recyklovat. Stejně jako stromy. Stromům padají listy a stávají se půdou pro nové stromy. Na základě této filozofie stavím své domy. Zkrátka, využíváme věci, které lidi vyhazují. Tak třeba ze starých pneumatik děláme základy. Slouží jako cihly. Mají skvělou strukturu a udržují teplotu. Vedle skleněných a plastových lahví používáme třeba staré pračky nebo ledničky. Hodně těchto materiálů je vlastně mnohem lepší než ty, které se normálně využívají ve stavebnictví a jsou běžně na trhu. A další podstatná věc je, že jsou tady. Každé město je produkuje, takže nemusíte dovážet z města do města nebo ze země do jiné země. Reynoldsovy zemělodě, jak své stavby nazývá, ale narážely zpočátku ve Spojených státech na mnohé byrokratické překážky a architekt odpadu načas přišel i o licenci. Odjížděl tak s partou stavbařů do oblastí postižených přírodními katastrofami, kde své vize mohl realizovat. Své ekologické domy naučil stavět obyvatele v Hondurasu, na Andamanech, v Mexiku nebo na Haiti. Chceme ukázat, že zemělodě mohou být v podstatě kdekoliv, v jakémkoliv klimatu a sloužit jakýmkoliv společenským vrstvám. Od bohatých po chudé, protože všichni lidé mají stejné potřeby. Všichni potřebují vodu, všichni potřebují elektřinu, všichni potřebují jídlo a přístřeší. Důvod, že stavíme v oblastech postižených katastrofami, je proto, že to jsou místa, která tak potřebují pomoc a jsou tak zoufalá, že u nich nevládnou žádná pravidla, takže tam můžeme realizovat své myšlenky a demonstrovat stavby, které by mohly fungovat všude na světě. Úspěchy Reynoldsových staveb v postižených oblastech nakonec zaregistrovaly i Spojené státy. Vedle toho, že dostal architekt svou licenci zpátky, podařilo se mu taky prosadit změnu stavebního zákona. Ta novela zákona umožňuje lidem testovat nové formy bydlení a jejich udržitelnost do budoucna. Testujeme přeci auta a letadla, ale co je nejhorší, testujeme i jaderné zbraně. A to je velmi nebezpečné, takže zkoušet nové typy bydlení přece není nic, co by nás mohlo ohrožovat. Několik zemělodí stavíme už asi 10 let v Novém Mexiku. V podstatě to bude taková vesnice, komunita lidí, ale než se tento projekt začal realizovat, byla to byrokratická válka. Myslím, že největší výzvou celé této filozofie je dogma, pravidla a opatření, která ve světě vládnou. Lidi by měli být angažovaní a to velmi rychle, jenže nás v tom brzdí právě existující dogmata a zákony. A jestli se jich nezbavíme, rozvoj nebude trvale udržitelný. Kvůli klimatickým změnám a globálnímu oteplování, vyčerpatelnosti zdrojů a rostoucí populaci se lidé začínají trochu bát a vidí, že věci, které děláme, mají smysl. Před 20 lety se nikdo tolik nebál. Dneska se bojí každý. A to, co se teď odehrálo v Japonsku, k tomu ještě hodně přispělo. Lidé nechtějí atomovou energii, chtějí to, co je dobré pro ně, pro naši planetu. Jsme na konci, čas na zítřejší.